Darek. Ja sam to već.
Krásně. Zásadní nedostatek. No, oni dlouho nebyli potřeba, co? Hezký, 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 h
Yeah.
Thank you.
Víš, já tam mám ten batel. Stanku nemám, samozřejmě neměli. Taky třeba je to tak. Já jsem tam nedávně, že tam byl s holkama. Nebo tam stál u něj. Takže než jsem tam přišel, tak už to. Že příští týden žijí. Já jsem si to říkala, kdyby to já. To teď už tam. Ježiši, Davide. Pojď, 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 p
Pojď mu, pojď mu! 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 Pojď mu, pojď mu!
Vivo con esto, se la va.
No, do strany. Offside. Oh. Oh, those.
všimla, že dneska bude víc, nebo minulé? Ne, nebyl, no. A teď říkalaš ještě pánovi pár akcí. Jo. Co předvedl? Síla!